Vážení diváci, dnešní vydání Biškotulek vám bez pochyby zlomí srdce. No počkej, a to už prečo? No jsme přeci v Lomnici nad Popelkou, na rozhraní Českého ráje a Krkonoš. Aha, no tak to už áno. A toto je veľmi príťažlivá destinácia pre všetkých fanúšikov klasického lyžovania, tak v noci, ako aj za dňa. Tady, v podhorském městě v širokém údolí říčky Popelky, necelých 100 kilometrů na severovýchod od Prahy, je běžkařům vždycky do skoku. Vždyť Lomnice je jednou z mála českých destinací, kde funguje skokanský areál. Ale skočiť len tak, z čistej radosti, si tu môžu nielen profesionálni športovci, ale aj bežní turisti. Dokonca nemusia mať na nohách za každú cenu lyže. Cenný zážitok si pripíšu napríklad vtedy, keď navštívia pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry v miestnej časti Karlov. Za návštěvu určitě stojí radnice a moderní infocentrum, kde jsou k mání důležité turistické informace a také něco na zub. Tradiční zdejší suchary. Sportovně založení hosté Lomnice jistě ocení unikátní možnost přespat přímo ve skokanském areálu. Pohled na můstek bezprostředně po probuzení, byť z chatky, má 5hvězdičkové parametry. To je pohled toto. Sklznuť sa z prechodného domova rovno do stopy, to je luxus, aký sa len tak niekde nevidí. Platí to aj v prípade, keď na vlastné oči uvidíme prvého československého majstra sveta v letoch na lyžiach, Karola Kodejšku. Môj první trenér byl nejaký pan Formánek a to byl běžec. A ten nás tahal prostě jako tady po těch kotárech a já jsem měl takovou smůlu, že prostě mě ty běžky nepřirostly a když jsme doběhli na tábor tréninku, tak všichni už měli čaj a Tatranku snědenou a já jsem přijel a zase jel. Že? S námi potom stavil sněhový můstky a tam jsem byl králem. No. Karel Kodejška měl bílé stopy u nosu, ale běhu na lyžích na chuť nepřišel. Za to se proslavil na světových mamutích můstcích. Stejně tak se může stát, že tyto děti sportující přímo pod můstkem, přestože nepodlehly vábení skoků, jednou přispějí cennými kovy do portfolia českého běžeckého lyžování nebo biatlonu. No, my to máme tak, že v podstatě proto tady je tolik holek, že většinou u nás kluci skáčou a holky běhají, no. Tím se někdy svezou a tyhle ty lyžují některý už od mateřské školky, protože čím dřív se na ty lyže postavíte, tím dřív získáte takový ten návyk předozadní rovnováhy, přenášení váhy a tohleto. A když vám přijde někdo, komu je 15, tak už to kolikrát prostě nenaučíte. No. Takto dokonale vycibrenú techniku by som skôr priradila bežkárským kráľovnám ako malým princeznám. Nuž Lomnicu nad Popelkou možno právom označiť za liaheň budúcich talentov. Přímo v centru lyžařského areálu v Popelkách je k dispozici kilometrová běžecká trať s možností umělého zasněžování. Ta je provázaná s dalšími 4 standardními běžeckými okruhy. Nejdelší má 5 kilometrů. Marně se snažíme držet tempo s neunavným šinkanzenem lyžařské drobotiny. No, tak nám zmizli v dělce, no. Co se dá robit? Dobré jsou. Forma nám taky zmizla někam. Tak já se nadechneme a zase pojedeme dál. Jsme to děláci. Predýcháme. Rozprávkovo biele okolie Lomnice nad Popelkou nás na chvíľku vracia do detských čias. Popolušky na lyžiach jazdia tak rýchlo, ako by sa po okolí premávali na štvornohom Juráškovi a nie na dvoch úzučkých doskách. Je krásne, tady v tých místech nejlepší místo nad Lomnicí. Město dokonce má v plánu tady postaviť 5. rozhlednu, tady v tých místech, takže pokud sa všechno podaří, jak má, tak to bude skvělé. Tady sú vidieť vlastne celé Krkonoše, od Černé hory až po Jizerky. Tak dneska to není na kochání, při pohledu do dálky, ale my se kocháme šikovnými malými lyžaři. Nás nějakým způsobem trochu ne osočují, ale prostě jak, no jo, vy jedete na ten výkon, na ten sport a takový. Ale vůbec si neuvědomuji, že my na jednoho reprezentanta máme třeba 100 dětí, kteří jenom se naučili lyžovat a získají vztah ke sportu. Já už jsem šanci stát se vrcholovým sportovcem, lyžařem, dávno promarnil a promeškal. Někdy hluboko v minulém století. Přesto si putování kolem Lomnice na běžkách vychutnávám. Stejně jako Eva. Přitom získáváme i bonus. Seznamujeme se s klíčovými místy rozvoje sportu, který zde má nejdelší tradici. Klub byl založen už v roce 1925. Kde se skákalo?
Je to tady kousek, tady přímo na kopci nad samotným městem, s tím, že to doskočiště bylo otočeno krásně do města. Takže člověk měl krásný pocit letu. Že letí domů. A kam letíme my? My letíme kousek pod ten kopec, je odtamtud nejlepší výhled na město. Deti kopec zdolávajú s ľahkosťou, my so smrťou v očiach. Ale keď na nás z hmlistého objatia vykúka Lomnica, je to okulahodiaci pohľad. Uprieme ho aj na lyžiarsku magistrálu. Jej dĺžka 30 km kopíruje zlatú stezku Českého raja. Tam je z druhé strany vlastně druhá část té magistrály, takhle pod tý pláni nahoře, tam letiště a tak vlastně po tom vršku, po tom horizontu, kde jsme jeli, kdybychom jeli na druhou stranu a sjížděli potom dolů na vlastně na to. Jo, a vlastně se otočíme za sebe, tak tam vidíme tábor. A otočili bychom se a z druhé strany bychom přijeli na ten tábor. 5 kilometrů vzdálená Tichánkova rozhledna nahoře tábor, to je bezesporu velmi dobrý tip. Určitě se chceme pořádně rozhlédnout po krajině, ale nám je košile bližší než kabát. Proto dáváme přednost unikátnímu vyhlídkovému ochozu na nám už dobře známém skokanském můstku, který na nás číhá tak říkajíc za rohem. Tak jdeme si skočit? No, jdeme na můstek radši. Výstup do 28-metrové výšky na vrchol můstku K70 zvládne prakticky každý, byť rozhodně není snadný. A pokud někdo trpí akrofobií, určitě na něj hned tak nezapomene. Stejně jako nezapomeneme na ničím nerušený 360-stupňový výhled z ochozu. Přesněji kruhové promenády o obvodu 45 metrů. Autora projektu Jaromíra Stránského inspiroval protvar věže kalich vína. A my se skutečně opájíme pohledy v úkol. Na Lomnici nad Popelkou, Krkonoše i Český ráj. My tady v tom okolí máme prostě tu výhodu, že je opravdu odsud někam vidět. Takže je škoda, když už máme výškovou stavbu, tak na to nedat prostě nějakou plošinu, by se na to dalo vylíst. No rozhlednou nešetříte. Právě teraz zamrzá můj úsměv. Nie od zimy, ale z výšky. Schádzam na najvýš opatrně. Len stano ma trochu popoháňa. Vraj preto, aby nám zase neutiekli naši športoví parťáci. No, jestli jsme někde schopní držet krok s malými lomnickými lyžaři, tak je to u jídla. Bez váhání a s viděnou velkých výkonů se tedy ve stopách dětí přesunujeme do restaurace Můstky. Obří můstek v Lomnici nenajdete, ale obří řízky jsou tu samozřejmostí. Na zimní olympiádě v Pyeongchangu bylo z Lomnice jako z lyžařského klubu 7 lidí. Ale teda aktivní sportovci tam byli i 3. Roman Koudelka, tomu to momentálně jde, to nám dělá radost. Tomáš Portik v kombinaci, Česťák Ožíšek ve skoku a odchovanec náš v biatlonu Jarda Soukup tam byl na svojí poslední olympiádě. To je hezký na malý město. No, to je parádní. Lenže v Lomnici to nežije len lyžovaním. Príjemne nás prekvapí, že v centre mesta s 5,500 obyvateľmi objavujeme zimný štadión. V meste sa doň asi pätina miestnych. Ďalší si zase môžu vychutnať divadlo alebo inú modernú atrakciu. Teď sedíme v našem novém nejmodernějším kině a svého času dokonce to tady provozoval lyžařský klub, takže to spojení je na snadě. My vlastně jenom navazujeme a udržujeme to, co se tady děje. Takže jak v té kultuře, tak v tom sportu to prostě funguje tak, jak má. V kině jsme se naladili na tmu a akční atmosféru. Super, ale co si budeme povídat? Není nad akční zážitek, na dramaticky nasvícené scéně, sledovaný live na vlastní oči i uši. Můj nejvyšší cíl je se dostat na olympiádu a přijít medaily. A můj nejvyšší vzor je pan Karol Kliška, který mě tady jako malýho taky naučil skákat. Tak to já bych se chtěla vidět skákat, to je můj sen. Fajn, ale pro nás už je to tady, v Lomnici nad Popelkou, poslední skok. Já mám z toho úplně zlomené srdce. S tím já už nic neudělám. Tak zase někdy. Ahoj. Čau.